Hasičský ples v Josefově patří k těm nejoblíbenějším v okolí. Jedinečný je díky svému tématu, které je už po desetiletí stejné, a sice pyžamový bál. Nápad se ujal i hned v počátku a hojná účast hostů a jejich dobrá nálada svědčí o tom, že to bylo správné rozhodnutí. Myslím, že jsme byli první a ujalo se to. Ujalo se to, lidi sem začali chodit a další věc, že to takhle malá Volec a je to taková rodina, jak kdyby rodina, kdybych to dal zázemí a lidi se umí tady bavit a kdo tady dojde cizí, tak prostě vidí, jak se v Josefově umíme bavit. Letos je to vynikající, loni to bylo trošičku slabší o nějakých pár lidí, ale letos jsme naprosto spokojení, tom byla vyprodaná paráda. DJ tady hraje už 4 roky sami, tady a ta agentura Tarok, jsme ho zehnali, de facto je to můj kamarád a už tady tak zdomácněl, takže nám tady hraje už 4. rok. A program se mění tady, měli jsme nějaké přetančení a teď jsme to nějak nesehnali, tak už asi 3 roky je to bez nějakého přetančení nebo něco, máme solo ples. Není vám líto, že nejste v pyžamu? No my jsme se s kolegou vystřídali, protože loni byl kolega v uniformě, tak já jsem to vzal letos za něho, takže se tak střídáme. Co hasičský sbor plánuje do nového roku? Co plánujete v roce 2019? Já myslím, že standardně, jak jsme zvyklí, každý rok, určitě budeme pořád ples pyžamový, to je samozřejmost. Klasické výpomoci obci, co se týká ohňostroje, nějakého dětského dne a taky tyto věci. Jak nám prozradili pořadatelé, k plesu už 4 roky také patří agentura Tarok. DJ hostům plesu zahrál průřez známými popovými hity, na které neúnavně tančili celou noc. Já nejsem zdejší a když jsme sem teďka před rokem přijeli, protože tady máme plno přátel, a když vidíme, jak se celá vesnice dokáže krásně bavit v nějakém retro v pyžamech, na mě to pyžamo ještě neušili, jo, já jsem přerostlý trošinku, je to úžasné, protože tady je vidět, že tady vesnice žije, opravdu žije, dokáže se společně sousedí, baví a mají se rádi a tady je to vidět, jo? A ta vzájemnost, láska, přátelství, ten pohárek dobrého vína. Takže já se mezi velmi rád, mám tady hodně přátel. Jak se vám na dnešním pyžamovém plese líbí? Nám strašně moc, jako vždycky. My chodíme každý rok, takže ano, líbí. Každý rok v novém pyžamu? Ne. Teď máme 2. rok to samé. A co vás tady nejvíc baví na tom plese? Tak celková atmosféra, přijdete v pyžamu, dojdete domů v pyžamu, lehnete a spíte, že jo? Pyžamový ples se těší čím dál větší oblíbenosti. Jak jste spokojený s organizací a jaké máte ohlasy? Kluci už to pořádají tady tento pyžamový ples po 10. a samozřejmě letošní ročník je neskutečně navštíven, takže sál je plný a kluci se postarali o krásnou tombolu, krásná zábava, disc jockey hraje skvěle a lidi se baví a já nemůžu být nic jiného než spokojený. A co plánuje obec do budoucna? Jaké další plesy chystáte? Za měsíc chystáme obecní ples tematický pod názvem Na ruby, že samozřejmě tímto zveme všechny podlužáky a nejenom podlužáky k nám sem do Josefova na ples. Tombolu míváme taktéž bohatou, ještě bohatější, snažíme se prakticky ty naše občany a i ty příchozí odměnit za tu svoji celoroční práci, a takže věříme, že taktéž bude navštívený náš obecní ples.